Tak vás tady opět vítám, dámy a pánové, přátelé, opět u dalšího dílu ze hry Dying Light 2 Stay Human. Dneska se vydáváme teda do katedrály svatého Pavla, aby jsme tam mohli vyrobit nějaký špionážní, nevím co si, co by nám mělo potom pomoct sledovat Jacka Meta a zjistit vlastně, proč se ztrácí celou dobu všechny ty UV lampy. Jakože už jich je hodně. A nejen mě, ale i ostatní by zajímalo, co se s nimi děje po celou tu dobu. Au. Juan sent me on an errand into the cathedral. Is there anything I should know about? Not much, just that people say it's haunted. Haunted? By what? A ghost? Yeah, right. Anyway, the cathedral's been locked up for years, but there's scaffolding around it. You can probably use that to climb to a window and get inside. Aha, dobré vědět. So sure you want to run errands for Juan? Might as well. Suit yourself, big boy. No ještě, že tak, Aidne, tyjo. Co se děje? Jak je načítání? Takže oknem, jo. Vlézt na střechu a pak jít oknem. Dobře. Aidne. Toho jsem úplně zrovna teďka nechtěl. Ale určitě se dostaneme rychle zpátky nahoru, no jasný. Hop, no sláva. Tak. Tady bychom to mohli vzít střechou normálně, obyčejnou. Jako trošku se zdaluju, no. Ty kokos. Co to je? Co to bylo? Miny? To byly miny? No to snad ne. To vy neříkejte, ušaní. Ja? Výborně. Jsme tady? Uí. Tak. A co dál? Teď jít nějak dolů, že? Najdi v katedrále specialistů. No. To bude možná trošku těžší. Proč se ne to? Proč nedal ten kotoul? To je ale jitrnica. Pane bože. Welcome, stranger. Sometimes I wonder what you feel. Primitive beings. Thieves overcome with greed. Surrounded by wonders you cannot comprehend. And then I get bored of wondering and just kill you. What the fuck happened here? Hey! You there? My name's Aidne. I just want to talk. No toto. Inhibitor container detected. Inhibitor? Výborně. Ale ne. Leto takes no prisoners. Leto will wear your guts for garters. Tak pojď. Die, human scum! Rito will wear your guts for guts! Tak, jen pojď, jen hoř. Ty kokos, dobře. Já si ho podám, nebojte lidičky. Mám dobrou staminu.
Mám dobrou výdrž. To zvládnu. No pojď. Kde mám ten molotov? Ale ne. Ještě někdo? Co dělá? Ty kokos, dobře, dobře. Leto takes no prisoners. Já taky ne. Neboj se. Kneel before Leto and her king. Kneel before Leto and her king. No tak, už ho zabij. Aidne. Ty kokos, dobře. Tak, já se vyhýluju. Dobrý. Pohoda. A je to. Taky nevím. Taky nevím, Aidne. Vůbec nemám tušení. Je to šílený. Je to šílený, co si budem. To jsem mohl taky použít, no. Nevadí. Vojenská lékarnička, o. Tyjo, co se tady dělo? Ty, to je úplný masakr tady. Bože. Doslova bože. Jsme v kostele. Curious. Like a beetle, ignorant of the foot above. Hey, I got a job for you. And I got a surprise for you. I hope you like this room. Because it will be your final resting place. Hey. Oh, great. Cables. I've got to find a source of power. Tyjo, zajímavý. Takže kabely. Ach jo. Oh no. I just want to talk. Hey, can you hear me? Tyjo, je jich tady fakt hodně teďka. To je ono. I have a job for you. Come on, man. Dobře, tak já se teďka vyzbrojím tady tím letím. Sice je to trošku pomalejší, ale nevadí. To je hodně pomalý, no. Hodně pomalý. Ha.
Ještě někdo má problém? No si myslím. Hrozně pomalá zbraň. Ani není nějak extra silná, teda jako. Ty kokos. Tak, co ty? Co ty, chlapče? Tak. Very nice. Tohle máme. Trvalo mi to teda díl, než jsem čekal, ale... Hold, nedá se nic dělat. Ještě? Nice. No a teď jít teda nahoru, no. Paráda. Ach jo. Měl bych asi se ještě vyhýlovat. Bůh ví, co mě tady všechno čeká. Asi si brzo vyměním zbraní, protože toto je fakt hodně nepraktické. Hodně nepraktické. Jo, tak tam já asi se nedostanu úplně. Když je tam elektřina. Dobré. Nice. Tak, teďka jenom. Máme dva dovednostní body a jeden dovednostní bod, tak si to můžeme zrychlit. Sprint tak dlouho, dokud ti nedojde výdrž. To vypadá zajímavě. Nenápadný pohyb. Připlížení. Nízký schopnost proskok se skrčením. Aha. Běžet s davem. Skok o nepřítele. Tyjo, to jsem chtěl. To jsem chtěl, skok o nepřítele. To vypadá totiž luxusně. Rozbije překážky na přátele bez zastávky. Ohoho. Dobré. Tik-tak. Běž podél vertikálních povrchů. Ježiš, kde jste se tady vzali? Lidičky moji. Neuvěřitelné, vy mi nedáte pokoj na chvilku. Tyjo, tak to je skvělý. To budu používat často. Luxus, jak ho odhodil, tyjo. Wow. Wow. Ej, dnes jsem na tebe pyšný. Jsem normálně na tebe pyšný. I need your help. You broke into my home. You killed Lido. What else do you want? To je pošahanej týpek, to je neuvěřitelný. Magor. Úplný magor. Where are you? Listen to me, you nutcase! Why must you bother me? Leave me alone, you hear? Ale no tak. Yeah, pánové. Vy jste se tady objevili takhle z nenadání. Tyjo, to je strašný ta zbraň.
tak, počkej si jenom, než si dobiju staminu, přesně tak, ty pitomče. Úplný devil, ten zombík, fakt. Tak pojď. Vypínáme. Ale ne. Tohle mě baví, jako. Co si budem? Ohoho. Nádhera. Hezky si tím držíte odstup. Lepší než nic, no. Tak a jdem zpátky, dámy a pánové. Hele, tady bych si to mohl ještě trošku nalevlit, když máme tu noc. Přece jenom XPčka jsou dobrý. Tak. To je ono, ty kokos. Jako na to rozhazování toho davu je to fakt skvělý. Tohle bych s normálním jako mečem nebo čímkoliv řezným jako nedal, no. Počkat, dobijem si staminku. Jo, to budou XPčka, to budou XPčka, toto. Ty kokos. No dobré, dobré, ty vado. A poslední. A je to. Aha. Tak, teď je to poslední. Ještě si je prohledám. Jako, dobře jsem využil té noci teďka, si myslím, protože škoda, že jsem umřel, no, to je pravda. Jsem ztratil nějaká XPčka kvůli tomu, ale... Ale, jako... Aspoň jsem si to teďka nahnal trochu. Kam teďka? Jo, tady. Ejde, ty jsi taková jítrnica. Proč to děláš pořád? On se prostě nechytne. Hrůza. Kokos jeden. No sláva. Kde? Kde je? Oh, inhibitor. Skvělý. Oh yeah, pojď k taťkovi. Poslouchej, minuty nemám. Dobře. Nevadí, každopádně. Já si teďka... Dovednosti. Tak, konečně si vylevlíme nedostatek inhibitorů. A jo. Potřebuju 3 inhibitory. A jo. Tak nic no. Tak to mě trošku zklamalo, ale budeme šetřit, to víte, že jo. Tyjo, tady toho je. Tady toho je. Geniální kladivo. Kde pak seš, ty harante? Nejdřív si mě chtěl zabít a teď se schováváš? Tak to ne. To bysme nebyli, kamarádi. Já tě mezi tím tady okradu. No a to postačí teďka všechno. To je sviňák. Holku, tak to ti nedaruju. Ale týpek umí asi taky parkour. Jak to tak vypadá? Vedle! Go on. Kill me. Just... Tell my son I died like a warrior. What are you talking about? Kill me. She sent you to do it, so do it. I have no idea what that's supposed to mean. I have a job for you.
What? So you're not an assassin? No, I just came to talk. You're an engineer, right? I have a name. Kurt. What do you want? So, who's this woman who wants to kill you? Vagina dentata. A vagina with fangs. Wait, what? A major bitch who wants my balls on a platter. That good enough for you? I see. Maybe I can help. You don't know what you'd be up against. I handled that monster down there. Leto? She was just a poodle with a speaker by comparison. Who are you really? I'm a pearl cast before a swine. I'm a king without a kingdom. I am tragedy made flesh. Right. You mentioned you had a son? Like everything else, taken away from me. I know how that feels. Spit in any street in this city and you'll hit somebody who lost a loved one. Okay. What was it that you wanted again? I need to plant this bug on a radio transmitter, but it needs to be fixed. I'll make it worth your while. Impossible without a few parts. What parts? The wiring is corroded. You can find replacements in the North Tower. The army left their gear there. How will I find it? It would be protected from the elements, so look for a box below the antenna. All right, fine. And what's your price? Let's leave that for later. As a surprise. I really don't like surprises. Good luck. Oh, yeah, yeah. Obávám se, že jeho cena bude celkem vysoká, dámy a pánové. Ale modrý modul z věže katedrály získáme až v příštím díle. Mockrát vám děkuji za podporu této série a zase někdy příště. Ahoj.